Xiaomi Amazfit Bip jsou chytré hodinky, které nabízejí mnoho skvělých funkcí, navíc za velmi příznivou cenu. Nyní jsem je přes týden testoval a povíme si, jaká je moje osobní zkušenost a co se mi na hodinkách líbí nejvíce. Začněme nejdřív samotný balení hodinek, které působí vcelku decentně. Uvnitř balení totiž najdeme samotné hodinky, manuál v anglickém jazyce a kolébku pro nabíjení. Tu ale, jak si zmíníme později, nebudete skoro potřebovat, protože hodinky vydrží sakramensky dlouho nabité. Hodinky mají 1,28 palcový displej, který nabídne rozlišení 176 na 176 pixelů. Jedná se o dotykový LCD displej, který, jak vidíte, je dobře čitelný i na přímém slunci. Navíc nám stále ukazuje aktuální čas a počet ušlých kroků. Zakřivení displeje samo o sobě 2,5D a tak se designově podobá populárním hodinkám Apple Watch. Zároveň se jedná o sklo Gorilla Glass 3, které něco vydrží. Obdélníkový tvar displeje navíc vypadá velmi sportovně a moderně. Abyste se mohli na hodinky podívat také v noci, nabízí podsvícení displeje, které aktivujete korunkou hodinek. Amazfit Bip jsou velmi lehké, váží pouhých 31 gramů a snadno tak zapomenete, že nějaké hodinky vůbec máte. Váží totiž o více jak polovinu méně než například hodinky Z-Blaze Vibe 3, které jsem recenzoval v minulém videu. Nízká váha je vykoupená tím, že jsou hodinky kompletně z plastu, přesto jsou hodinky dílensky zpracovány na jedničku. Na straně hodinek nalezneme jedno nenápadné tlačítko, které se dá pouze mačkat, točení žádnou funkci nepřináší. Velkou výhodou je, že Amazfit Bip nabídnou certifikaci IP68, jsou tedy odolné vůči vodě i prachu a s touto certifikací si můžete zajít i zaplavat. Hodinky mají také akcelerometr a zabudovaný modul GPS, ten má přesnost plus minus 7 metrů, což rozhodně není vůbec špatné, a naopak. Signál chytnete poměrně rychle také v husté zástavbě, za což má Xiaomi velkou pochvalu. Na zadní straně je pak samozřejmostí senzor srdečního tepu, který měří vaši tepovou frekvenci nejen během sportovní činnosti. Pod ním najdeme dva konektory pro nabíjení. Na výběr máte hned ze 4 barev, černou, bílou, zelenou a oranžovou. Pásek hodinek je pak také samozřejmě vyměnitelný, takže když se vám časem ošoupe, můžete za pár korun z čínských obchodů koupit nový. Pojďme si trochu podrobněji ukázat, jaké je rozhraní hodinek a jaké funkce nabízejí. Z domovské stránky se pomocí swipenutí dolů dostaneme do funkce zapnutí módu nerušit a pomocí swipenutí nahoru se dostaneme do správce notifikací ze spárovaného telefonu. Když se z domovské stránky přesuneme doleva, zde defaultně najdeme aplikaci Alipay, ale dá se pomocí aplikace přenastavit na aktuální počasí, což je určitě zajímavější. Při přesunu doprava pak najdeme status, který nás informuje o ušlých krocích, tepové frekvenci a mnoho dalšího. Aktivity, kdy si můžeme navolit, zda jdeme zrovna běhat, jezdit na kole nebo pouze chodit, všechny data o poslední sportu se nám ukládají do historie hodinek a úplně všechny data se nám pak ukládají do aplikace v telefonu. Počasí, která čerpá data z telefonu, budík, který si taktéž můžete nastavit pomocí aplikace, stopky, kompas, pomocí kterého si můžete například zobrazit aktuální výšku nad mořem, nadmořský tlak a tak dále, a nastavení, ve kterém si můžeme zvolit nový styl ciferníku, nastavit předvolbu pro dlouhé stisknutí tlačítka na straně hodinek, tady například ke startu aktivity, upravit jas displeje a pár dalších základních věcí, jako tovární nastavení, vypnutí hodinek a tak dále. Musím přiznat, že dotykový displej reaguje velmi svižně a přesně, takže za tohle mají Amazfit Bip velké plus. Pro propojení hodinek s telefonem slouží Bluetooth 4.0 a hodinky spárujete s Androidem 4.4 a vyšším, případně s iOS 8.0 a vyšším, tedy s téměř každým zařízením. Abyste mohli hodinky a telefon spárovat, budete si muset doinstalovat aplikaci Mi Fit, kterou si můžete hodit do češtiny. Pak už jen stačí v aplikaci přidat nové zařízení, u hodinek zapnout funkci Find Device a hodinky se vám během chvilky spárují. Pojďme si ukázat ty nejlepší funkce, které s hodinkama po spárování dokážete. Přijímání notifikací. Po spárování budete do hodinek dostávat všechny upozornění, které vám v mobilu budou vyskakovat, tedy e-mail, upozornění z Instagramu a tak podobně. Dále přes mobil dokážete do hodinek dostat další designy ciferníků. Za třetí si můžete nastavit Activity Goal, tedy kolik byste denně chtěli ujít kroků a aplikace vás pak bude upozorňovat, jestli se to zvládli či nikoliv. Dále skvělý přehled o všech aktivitách, kdy vám hodinky skvěle ukazují i trasu, kudy jste běželi, kolik jste spálili kalorií a tak dále. A to vše navíc můžete sdílet i se svými přáteli a hecovat se navzájem, tohle se mi moc líbí. A spoustu dalších drobností, jakože si do hodinek můžete nastavit budík, pozmění město, z kterého se budou čerpat data pro počasí, měření spánku a tak dále.
baterka nabízí kapacitu 190 mAh a sakra dlouhou výdrž nabití. Osobně mi za den z hodinek ubydou vždy taková 3 až 4%, a to se zapnutým měřičem tepové frekvence a zapnutým GPS při aktivitě. Není tedy žádný problém se dostat až na měsíc výdrže, což je obrovský rozdíl oproti mým stávajícím TicWatch 2, které musím nabíjet obden. Když vám tedy po měsíci dojde šťáva, jednoduše hodinky zacvaknete do nabíjecí kolébky a oni se během hodinky a půl zase doplna nabíjí. No prostě nádhera, v tomhle mě Amazfit Bip opravdu překvapily. Hodinky se dají v Česku pořídit o 1700 Kč nebo 65 €. Odkaz pro tu nejlepší cenu na Heuréku, kde můžete hodinky pořídit nejlevněji, vám dám dolů pod video. Za trochu nižší cenu se pak prodávají na AliExpressu nebo Gearbestu, ale tam je trochu složitější případná reklamace. Každopádně do tyto čínské obchody preferuje, odkazy na hodinky do těchto obchodů budete mít také nachystané pod videem. Hodinky za tak nízkou cenu nabídnou nespočet funkcí, a to především GPS, které v této cenové relaci není obvyklé. Sice se nevyrovnají Apple Watch, ale pokud scháníte levnou alternativu chytrých hodinek, Xiaomi Amazfit Bip budou rozhodně dostačující s velmi podobnými funkcemi. Pokud byste měli k hodinkám nějaký dotaz, neváhejte se mě zeptat dole v komentářích, na všechno rád odpovím. Stejně tak mi dejte vědět, pokud tyto hodinky někdo máte, jak jste s nimi spokojeni. A v případě, že byste chtěli nějaké robustnější hodinky, podívejte se na mou předešlou recenzi hodinek Zeeblade Vibe 3 HR, které stojí ještě o polovinu méně a opět nabídnou podobné funkce pouze s chybějícím GPS. Díky za sledování až sem a budu se těšit zase příště, zatím se mějte a ahoj.